Já vás srdečně zdravím, tady je Radžníš a vítejte u Věštby z krystalu. Já tady mám svůj ametyst, který už mám vlastně hodně dlouho. Pořídil jsem si ho ještě kdysi v Budapešti v jeskyních. Není to samozřejmě ametyst z budapešských jeskyní, je to z jiné části světa, ale já už si bohužel nepamatuju ani z které. Tak a ten krystal používám k věštění, no a uvidíme, co se nám tady zobrazí dneska. Takže já si opět žádám o informace pro většinu odběratelů. Je zajímavé, že tady vidím v tuhle tu chvíli hlavu slona, který má smutkem svěšené uši. A jeho chobot se tak vleče mezi jeho nohama. Takže nějakou roli tady hraje smutek. Smutek, ve kterém není nic zvláštního, je to nějaký životní smutek, který si tak občas neseme všichni. Vidím tady také muže s kozí bratkou, která je tak jako došpičatá. Který má ale odvahu a sílu hledět do budoucna a je zády spojený vlastně s tím slonem. Takže ty smutky odchází do minulosti a je vidět, že se tady někomu daří sbírat sílu a někomu se daří směřovat do té budoucnosti. Zajímavé je, že ten muž má orlí křídla. Zdáleně mi to připomíná něčím Sfingu. A ten muž má orlí křídla, co znamená, má možnost se dotknout hvězd, má možnost získat obrovský nadhled, má aspoň k tomu nadhledu přístup. A na jeho korunní čakře sedí rozkvetlá květina, která je velmi bohatá v počtu okvětních lístků. Trošičku mi připomíná a nějakou důvěrně známou bylinku, která je nějakým způsobem naklonovaná, jako kdyby měla tisíckrát víc těch lístečků. A ten muž je pod ochranou této energie, přičemž ta energie mi přijde dost ženská, dost receptivní, přijímající, a ten muž je pod tou energií šťastný. Když se podívám o kousek dál, tak tady vnímám spojení levé a pravé mozkové hemisféry, spojení intuice a rozumu. Takže to má vyloženě pozitivní důsledek. A pak je tady vidět hlava, další zvířecí hlava, která mi teď osciluje mezi prasečí hlavou a liščí hlavou. To znamená, jako kdyby tu byly dva druhy diváků. Ti, kteří potřebují teď cítit silně bezpečí, to mi odkazuje k tomu praseti, tedy hledám útočiště, hledám místo, kde můžu být v bezpečí, a nebo to bezpečí mohu vytvářet, jako ta liška, která si udělá nějakou svoji noru. Vidím tady dýku, spíš je to takový pazourek, která bych pravdu řekl, je to takový pazourek, který má ale účel rozřezávat, který má účel rozřezávat, nicméně v klidu stojí ve vertikální poloze a čeká na to, až rozřízne nějaké vědomí mi chodí. Protože je pevně zakořeněný. I mi v určité souvislosti připomíná zdravý zub, tím, jak je zakořeněný ten pazourek. To znamená, on tu stojí jak nějaký sloup, jak nějaký pomník. A ten vítr může představovat energii, kterou rozřezává. No, podíváme se dál. Tak. Rozřezává, ale co nám rozřezává? Cítím, že se mám přeorganizovat, že se mám přesunout někam jinam.
A vidím tady dívčí mašly, takovou tu velkou, která je připnutá do vlasů. A vnímám ji jako červenou. Mašly, která představuje zase vůli k životu, protože je červená. A vnímám tady s tím spojené dětství, že ve svém dětství mohu najít nějakou důležitou vzpomínku, která mě dá energii jít dál. Možná je to nějaký sen, nějaký dětský sen. Ten dětský sen je potřeba, tak jako tady máme tu prasklinku, nevím, jestli vy ji můžete vidět, ale je potřeba tomu snu věnovat pozornost, aby se ta prasklinka rozšiřovala. A jako já tady takhle vyrýpávám tím nechtem do toho krystalu, tak vlastně já bych měl rozdírat tu vzpomínku, aby se oživovala a abych ji dovedl do plného obrazu. Abych viděl zcela zřetelně, co mě naplňovalo, bavilo, co jsem chtěl. A musím to úplně vyškrabat se vším na povrch, abych mohl uzřít ten obraz a mohl ho nějakým způsobem naplnit. Je tady zádrhel v nějaké cestě, to znamená, nepůjde to určitě hladce v tom smyslu naplnění toho dětského snu. Dokonce je tam i nějaký výrazný pokles energie i strach, jak to vlastně všechno bude dál. Ale chodí mi využít očistnou sílu vodopádu na tu vzpomínku, že vlastně já tu vzpomínku, když ji vykopu a vyrabuju ji ven, tak ji vlastně umístím pod léčivou energii vodopádu, nechám ji očistit. Vyloženě si musím hrát s tou představou i tímto způsobem. Je tam vidět i nějaká traumatická vzpomínka, že někomu tam může vylézt na povrch i něco, i vlastně důvod, proč to celé uzavřel, proč to celé dal do toho podzemí. Nevím, teď mě to vrátilo opět k tomu slonovi. A ještě zajímavé, že tadyhle je vedle takový vlček, vlčomedvídek bych řekl. Tady mě zase asociuje to dětství, má velké oči a trošičku mi odchází do minulosti. Zdá se, že potřebujete vědět, že když to neuděláte teď, že už tam ten prostor na nějaké vzpomínání nebo na vyhrábnutí té vzpomínky nebude. Že jsou určité dočasné chvíle, kdy to můžete vyškrábnout, že záleží hodně na nějakých karmických hodinách, mi chodí říct. Tak ještě se tady dívám. Možná si vezmu teď křišťál. A budu se dívat proti světlu ze svíce. Vidím tam ptáčka, který zpívá melodii pro někoho. A když se dívám, kdo to je, tak je to dráček, malý dráček, který sedí nebo letí mraky, skrze mraky. Vidím tam později toho ptáčka dospělého. To má už to velmi silný pták, vypadá, že je i fyzicky jako dost velký a dívá se do krajiny. A co tam vidí? Je tady takový plášť. Plášť, ze kterého cosi tak nějak čouhá. Ten plášť se tak nějak vznáší vzduchem, jako kdyby jsme viděli letět nějakou postavu po nebi. Ale je to jenom padající plášť. Je to plášť nějakého muže,
teď vidím toho muže, jak to stojí, jako kdyby mu ulítnul. A vedle toho muže někdo stojí. Ještě tam je někdo, ale nevidím mu do tváře. Aha, a vidím tam dvojici a z dálky přichází další lidé. Další lidé přichází. Je to něco, co je na nebi. A ten muž tady má deštník v ruce. Deštník. Teď vidím na obloze jakousi panu Marii vidím na obloze a napřahuje ruku a z její ruky roste měsíc jako takový srpek. Ona ovládá měsíc a žehná tím krajině, která se rozprostírá pod ní. Je vidět její planoucí srdce. A také vidím vrtuly, jako u takových těch větrných elektráren. Vlastně vidím tu vrtuly na stožáru, ale odkrývá se mi a zakrývá se mraky. Tak to je, zdá se, všechno. Tak doufám, že jste získali potřebnou informaci pro sebe a budu se těšit na viděnou třeba zítra. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Machalová, Žanita Šustr, Marlene Šulcová, Iveta a jednorázový patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cicha, Jarmila Cerelová, Helena Duchová, Vladislava Ederová, Vendula Filařová, Martina Frídecký, Robert Grigorová, Vladislava Čandra, Gery Bansury, Chotašová, Bohdana Janošíková, Martina Kalencová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Maria Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozéšová, Libu Šangová, Simona Ondráčková, Jana Pesetová, Petra Rezimová, Lucie Rozhoněvá, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdenka Svítící, Beruše Svorinová, Zdenka Vachlová, Jana Bedlichová, Hana Vlková, Petra Zou Harová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně. Thank you.